but we can all agree that we are close as close can be. It's really nice to see you, yeah, babe. My máme zaplaceno něco? Druhá třída. Business. Ne, jak se to nazývá? Chuťasové. Kam jde? Jseš rebel? Nebuď rebel. Zavřem tě do báně. Ne. Tam...
akorát dorazila domů. Je poněkud pozdě na odpolední spánek, ale přece jen být musí, protože aura už je tak protivná, že to není hezký. Viď? Jsou asi 4, prostě fakt jako sice její kolik? 25 měsíců, 2 roky a nějaký měsíc. Ale prostě ještě vůbec by neuměla fungovat bez toho, aby se fakt jako přes den jednou vyspala. Typu, že to bude třeba kratší spánek tím, že už je tolik, ale nějaký být prostě musí, no. A Maxi samozřejmě bude spínkat taky. Víš, Maxi? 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 Maxando? No a já teda ještě jdu do krámu. My jsme chtěli jít jako po cestě, ale už fakt to nešlo. Takže já teď ještě jdu do krámu a ještě jdu do zásilku, kde si vezmu jeden balíček. Popravdě byl jsem jaký, protože čekám 3 postupně, takže jeden z nich to bude. A na všechny se těším, takže to vám pak určitě ukážu, co mi dorazilo. No a vůbec se mi tam nechce, je tam vedro k padnutí, ale musím, no musím. Tak jo, já jdu. Takže teď máme už 8:15 a chtěla jsem vám jenom ukázat v rychlosti, co mi dorazilo. Dorazily mi takovýhle bodky, teda tady mám být ještě ta spona. Takovýhle bodky. Jsou kožený a jsou opět od té značky Look, jak mám už ty 2 boty. A jsou teda hrozně pohodlný. A já jsem doufala, že mi dorazí, protože v úterý vlastně je vyhlášení tý mama blogérky, kam jdu. Tak jsem to myslím ještě ani neříkala, takže hrozně moc děkuju, že jste nás dostali. Nevím, řešili jsme to a nevíme vlastně, kolik lidí je zvaných, jestli to je top 10, protože nám přijde, že je zvaných nějak hodně lidí. Takže to bude možná třeba top 20, top 30, kdo ví, ale stejně mě je to úplně jedno. Já jsem hrozně ráda, že tam jdu na ten večer, že si to užiju a že zase uvidím ty fajn lidi a poznám zase nový lidi, tak za to jsem hrozně ráda, že tam prostě jdu. No a právě, že si vezmu jedny šaty, takový ty modrobílý, jak jsem měla v tom minulém vlogu, myslím, nebo to nebyl minulý. Tak jak jsme měli s manželem to výročí, tak tam jsem měla ty modrobílý šaty, plus vezmu tady ty boty a uvidím ještě. Ještě to není jistý, ale myslím si, že asi tak to dopadne. No, takže tak. Holky jsou už vedle s manželem, Aurinka už začíná usínat, Maxinka taky, takže manžel tam chce pustit nějaký díl svého seriálu. Já tady musím poklidit, protože tady máme zase binec, jako každý večer prostě tady ten obývák, jak je to asi malý, tak je to tady hnedko, no. Ještě jsme mezi tady tou mezerou, když jsem šla ven a teď, když jsem se ohlásila, tak řešíme takovou velkou věc, kterou vám ještě úplně říkat nechci, protože to ještě není 100%, tak to nechci zakřiknout. Ale pokud to vyjde, tak se to rozvíjíte hodně velmi brzy. No a já teda tady jdu poklidit a tak za půl hoďky cca bych chtěla dát stream na Instagramu. Já tam teď streamuju poměrně často, takže pokud nemáte Instagram nebo takhle, tak doporučuji si ho založit aspoň jenom kvůli tomuhle nebo kvůli mi třeba soutěžím. Tam většinou jako dělám soutěže na Facebooku, ty soutěže moc nedělám, ani tady na YouTube, ale když už tak dělám jako na Instagramu hodně soutěže, na tom Instagramu se to hodí prostě jako nejvíc, no. Tak jo, tak já jdu na stream, jdu tady poklidit, pak si hodím sprchu a uvidíme se zítra nebo pozítří, uvidíme, jestli budeme natáčet zítra nebo ne. Dobrou noc. Tak dneska už máme sobotu. Včera vlastně přijel taťka, byl tady s náma asi jenom 2 hoďky na návštěvě. Manžel si řešil ještě nějaké věci ohledně nový práce a potom nám přijel, nebo jakoby je to manželův kamarád, ale samozřejmě je to i můj kamarád už. Známe se už dlouho, takže tady byl, právě tady spal a teď máme už kolik? 3:30 sobota teda a stále tady teda je a ještě nějakou dobu tady bude, takže nenatáčím, spíš tak jako si povídáme, koukáme na film a tak. Každopádně ještě než zapomenu, tak jsem vám v tady tom vlogu slibovala i na Instagramu, že vám ukážu 2 věci a na tu první se podíváme teda úplně teďkon hnedkon. Já už jsem to dávala vědět i na Instagramu, i na Facebooku. Je to vlastně taková dětská aplikace, kterou už asi 2 nebo 3 měsíce testujeme, takže opravdu už máme vyzkoušeno víceméně, no ne víceméně, prostě všechno, co ta aplikace nabízí. A já jsem vám to chtěla jenom ukázat, protože mi to přijde jakože fakt jako super věc. Tak já vám to první ukážu a pak vám k tomu ještě něco povím. Tak, také to teda vypadá, že to otevřete. Já to ukazuju teda na manželovém mobilu, protože já mám rozbitý displej, tak asi by to nebylo úplně tak hezky vidět. Máte na výběr teda hry,
aktivity, pohádky a relaxace. Co jako my využíváme úplně nejvíc, tak jsou pohádky. Ty mi přijou fakt super. Ty se ještě teda dělají na knížky, audioknížky a obrázkové knížky, to je teď novinka. Líbí se mi, že ta aplikace se furt prostě vyvíjí. Je to dělané i s pediatrama, takže fakt to není jen tak ledajaká nějaká třeba hra nebo aktivita, prostě cokoliv, ale je to fakt promyšlený na to, aby se to dítě nějak něčím prostě učilo, něco prostě, aby to bylo trošku na rozvoj toho dítěte. Není to jenom klasická nějaká kravina, na kterou jakoby tady kouká a mačka a tak. Takže to se mi jako, já teď jsem se něco zmáčkala, jo, knížky jsem si zmáčkala, jak říkám, ty využíváme nejvíc, tady máme i, ty jsme četli už fakt asi snad všechny. A líbí se mi teda, že si můžete zvolit knížky, což teda tam zvolíte nějakou knihu, tady máte i jako dělaný různé takové ty kategorie, to prostě různě střídáme a dejme tomu takhle zmáčknu. A právě máte, tady třeba máte jenom číst a prostě potom si zmáčknete tu kapitolu a čtete. To využíváme opravdu každý den teďkon, protože Aurinka má ráda hrozně knížky, ale abych jí mohla číst knížku, tak když si vezmu klasickou knížku, tak jí to hrozně zajímá, chce si to prohlížet a jen tak mi neusne. U tohohle je super, že mobil jí neláká, já jí čtu text a ona mi u toho usne a hrozně jsem si to teďkon fakt oblíbila a takhle jakoby teď fakt uspávám víceméně výhradně, je to super. Pak jsou tady audioknížky, to je, využíváme taky občas, ale ne teda tak často. To spíš využívá třeba manžel, když uspává, protože to uspí i jeho. A to jsou teda knížky, které jsou čtený a musím říct, že ten hlas, myslím, že tam jsou dva hlasy, se střídají, tak jsou fakt hrozně uklidňující. A poslední obrázkové knížky, těch tam zatím je nejméně, protože, jak říkám, to je teď úplná novinka a to je prostě jakoby klasický jako Leporello, takový jakoby, že tam máte prostě příběh, ale máte to i s těma obrázkama. Tak to je třeba věc, co si třeba i prohlížíme s Aurinkou. Když třeba jsme někde jako u doktora nebo tak a chci jako zabavit, tak si také spolu jako čteme a prohlížíme. No, relaxace to popravdě moc nevyužíváme, tam jsou takový ty různý zvuky, že vy víte, že my jsme používali jako bílý šum, na to máme toho medvídka, ale tady je fakt hrozně moc zvuku, to jsem třeba úplně všechno neprojížděla, ale věřím, že třeba déšť, to jsme zkoušeli, je to hrozně příjemný. Takový to fakt jako relaxační na to uspávání i dospělých, mě to přijde fajn. Tak pak jsou tady teda ty aktivity a tam máte hrajte si, povídejte, tvořte, tam je jako víc možností, tady třeba hrajte si a máte nějaký tipy na to, na nějaký různý hry, jak doma, tak venku, povídejte si třeba nějaký náměty na to, co třeba s dětma řešit, o čem si povídat a tvořte samozřejmě nějaký taky trošku jakoby aktivnější nápady, co s dětma vytvářet. A jak říkám, vždycky je to něco jakoby učenlivýho. No a hry, tak tam zatím využíváme asi dvě nebo tři. Tady koukám, že máme i novinky, to jsme ještě neviděli. Manželovi mi přijde, že se to vždycky aktualizuje rychleji než mě. No, ale každopádně tady vždycky vidíte jako obtížnost, tady máte ty tečky, vždycky vidíte tu obtížnost. Co baví hodně Aurinku je třeba život princezny, baví potvůrkárium a baví tady to... kde to je? Myslím, že akvárko to je. Tady ty tři hry, ale ty hry jsou prostě takový už těžší, ty jsou, ono to přece aplikace od 3 asi do 6 let, tak Aurince jsou 2, takže toho ještě moc jako nechápe, nebo jí třeba to nejde, ale už vidím, že už teď konce v tom jakoby zlepšuje, že to je třeba i fajn, třeba u tý život princezny, já mu jenom můžu ukázat v rychlosti, abyste měli jako představu, tak tam jde o to jenom, že princeznu probudíte, můžete jí tady měnit třeba i povlečení nebo postýlku, taky vždycky měníme, pak se jde najíst, dáváte jí různé jídlo, pití, pak se jde vysprchovat, musíte jí namydlit, vykoupat, vyfoukat vlasy, vyčistit zuby, pak jí oblíknete, tady vlastně zvolíte účes i oblečení, vyfotíte jí a tím vlastně končí princezny den a zase jakoby spinká. Takže to vždycky takhle jako spolu párkrát prostě projedeme. Vím, že se jako často řeší, na co třeba Aurinka kouká, co má oblíbený za pohádky a tak, ale já to říkám vždycky, Aura zatím jako, jí televize zatím prostě nebere, pokud to není třeba nějaký klip, který jakože ne, že vyloženě kouká, spíš si u něj tak tancujeme, zatím to není takový to dítě, který mu by pustila pohádku a koukala by na tu pohádku, nebo bych jí pouštila pohádku na spaní. Dřív jsme třeba pouštili, to bylo jako jedno období, jsme pouštili takový jeden YouTube kanál, ale to taky bylo spíš tak, jakože to viděla párkrát a pak jí to prostě nebavilo, že zatím to není v takovém věku, nebo vím, že spoustu dětí v jejím věku i třeba mladší ty nějaký seriály, filmy, pohádky baví, ale Aura zatím na to jako nějak nepřišla, zatím fakt i nic nebavilo. A já jsem docela i ráda, že prostě mi u toho nechce sedět, že to nějak nevyžaduje, že jí nemusím vysvětlovat, že to prostě jako úplně nechce s tím, aby prostě na to koukala.
ale tady to mi přijde fakt fajn. Já ji teda ani, my tady tablet nemáme, ale já ji ani tablet, jako i když jsme ho měli, tak ji ho nepůjčuju, mobil ji taky nepůjčuju. Myslím si, že tady to je ještě malá, ale co ji teda půjčuju, a není to teda každý den, většinou si o to jako musí říct a není to, že bych já jí řekla, jako chceš si hrát, to ne. Takže když se jako řekne, což říkám, není každý den, tak jí to půjčím a půjčuju jí to, na to se taky často ptáte, půjčuju jí to na půl hoďky denně. Mám to fakt, ono se tam můžete i nastavit časovač, to já jako nedělám, protože většinou já si to jakoby hraju s ní, ona není jako samostatná v tady tom, že by si tam sama klikala. Občas jo, ale je to spíš takový, že mě furt volá, furt mi chce jako ukázat, že třeba princeznu nakrmila a tak, takže většinou jsme u toho spolu. Má to teda asi půl hodinku, někdy míň, většinou to ani neprotahuju, přijde mi to jako zbytečný, takhle mi to přijde jako akorát. No tak to je jenom, že jsem vám to chtěla ukázat, protože jsem vám to doporučovala i na Instagramu a Facebooku, tak tady vím, že mě sleduje víc lidí, tak jsem to chtěla ukázat i vám, protože vím, že ne všichni z vás mě sledujou na sociálních sítích. Každopádně odkaz na tady tu aplikaci, kdybyste se chtěli podívat, a odkaz na můj Facebook i Instagram máte dole v popisku videa. A ještě jsem chtěla říct, že ta aplikace je teďkon zdarma ke stáhnutí, takže si ji můžete stáhnout úplně zdarma a je to na 3 měsíce, což mě přijde super, že si fakt vyzkoušíte, zjistíte, jestli to pro vás je nebo ne, jestli to dítě baví nebo ne a vyzkoušíte si to. Jak říkám, za mě ty knížky jsou úplně, úplně super. No jinak já teda, ať návštěva nebo nenáštěva, já tady prostě opět suším peru. Tady máme prosím vás furt ty pytle, který jsme neodnesli do sklepa. Ano, prostě v tady tom jsme jako fakt skvělí. Není to tak daleko, ale tak známe to občas. A hlavně to tady nepřekáží, tak asi proto jsme trošku jako líní, no. Každopádně koukám, že mi to za chvilku dosuší i do pere. Koš už je konečně prázdnej, tady ještě budu prát to hnízdečko, protože to chci už dát pryč, protože Maxinka už má teď po sekře to větší a Aura už hnízdečko nemá. Já už ani nevím, jestli jsem vám to říkala nebo ne. Mě už se fakt plete, co občas říkám na Instagramu, co říkám tady, tak jestli to se opakuju, tak se omlouvám. A tady mám teda, jsem teď vyndala prádlo ze sušičky, tak to pak musím skládat. No prostě klasika, no. Klasika furt dokola to prádlo, já myslím a doufám, že my maminky to prostě známe. To je prostě nekonečný příběh, ta pračka a prádlo, no. Jo a jenom jsem vás chtěla vlastně informovat, že už jsem to říkala v tom minulém vlogu, že jo, to jak točil manžel, myslím, že jsme vlastně Aurince vzali tu plenku už, protože už měla týden suchou plenku, takže na noc jsme jí taky vzali plenku, už nesmí vlastně v tom mínicku, už nemá ten dudlík, všechno je nadále úplně bez problému. Od té doby ani jedna nehoda. Já úplně jako čumím, že jí to najednou takhle prostě bliklo a ten močák najednou je úplně jak dospělý, protože opravdu vůbec jsem nečeká, že to půjde jako takhle rychle, hrozně mě to jako překvapilo popravdě, protože opravdu týden měla suchou plenku, z ničeho nic, tak jsme vzali plenku a od té doby fakt nic, zaťukám to a opravdu ona třeba chodí spát, teď usíná třeba v 9 a budíme se třeba v 6-7, teď je to teď většinou v 6, teď je to fakt jako blízko, brzo, ale i tak je to hrozně moc hodin, takže to úplně parádička. Dudlík od té doby vůbec nechtěla, občas udělá takhle, jakože to dělala jako na dudlík, řeknu vždycky ne a ona se tak jako zasměje a bere to už jako v klidu, že je to spíš sranda a mám z toho neskutečnou jako radost. A ještě co se tak často ptáte, jestli mi Aura díky tomu už třeba necestuje, že nespí v hnízdečku. Tak ne, občas se třeba přetočí trošku víc, tak ji třeba jenom posunu, protože ona, my si máme nepromakavý prostě radlo, ale stejně mám ještě jakoby na to i pod normálním prostěradlem mám ještě radši tu nepromokavou podložku, kdyby náhodou, ať to neschytá hned to nepromokavý prostěradlo. Ale zatím nebyla potřeba, ale stejně tak se ji snažím jako držet nějak tak v tom jejím rajóně. No a ještě věc, co jsem teď taky dávala na sociální sítě, já vám samodím tu fotku, protože mi se to hrozně moc líbí, tak holky vlastně začaly spát vedle sebe, už je to podle mě třeba 14 dní a je to opravdu nejlepší, co jsme mohli udělat, protože oni jsou hrozně spokojení, šťastní a jako vidět vedle sebe je, třeba jak se drží za ruku, to je, mě to furt tak jako dojímá, to je neskutečný. No, takže teď opravdu spí vedle sebe a jsem ráda, že se jim to jako líbí. Já jsem se trošku bála, jestli se třeba nebudou navzájem nějak jako víc budit nebo kopat nebo něco takového, ale to vůbec. A jsem ráda, že teda takhle trénujou spolu, protože my je do budoucna chceme, že ho přesouvat potom jakoby společně do pokojíčku, kde chceme koupit takový to lůžko a půl, aby spali spolu v posteli. A myslím si, že to bude úplně super, že vlastně jsou teď už také zvyklí spolu, tak je pak jenom tak přesuneme a bude. A potom jsem teda ještě chtěla ukázat, co nám dorazilo. Už to máme asi tak 3 týdny doma, takže 3 týdny fakt jako tak testujeme poctivě, abych vám samozřejmě mohla říct nějaké naše dojmy, pojmy a tak.
A je to teda z tady těch stránek, je to Omega 3 Wellness, zkrátka teda o3v.cz, já vám hodím když tak odkaz zase dolů do popisku. A dorazily nám teda tady ty čtyři věci. Jedna věc je pro aurinku, to jsou tady to jakoby Eskimo Kids se to jmenuje a jsou to takové želatinové bombonky, jako řekla bych, že to taková pomerančová chuť, tady teda čtu, že je to jahodo pomerančovo-citronová, ale tak prostě je to fakt dobrý, vůbec v tom necítíte nějakou jako rybinu nebo podobné věci. Je to teda o tom, že to jsou právě ty omega-3 mastné kyseliny, které by člověk do sebe měl dostávat trošku nějak jakoby takhle jinak, protože tělo si nevytváří tolik, kolik by jsme měli prostě jíst. Tady máte vždycky i napsaný, k čemu to slouží, tady třeba máte příznivý účinek na funkce sítnice, mozkové a nervové buňky, správný vývoj zraku, mozku, nervového systému, zlepšuje paměť. Já si myslím, že známe jako všichni, prostě omega-3 mastné kyseliny jsou důležité, je to nějaký ten rybí olej, rybí tuk. Jo. Potom teda nám dorazil tady tenhle ten rybí olej, takhle jakoby pro nás jakože v sirupu, nebo jak to nazvat. Ten má takovou citronovou příchuť. Potom nám dorazil tady tenhle ten olej a to je takový jakoby fakt jako multivitamin, nebo jak to nazvat. Já jsem chtěla vám ukázat tady, třeba tady je proč to je důležitý tady tohle to jíst. Tak tady právě píšou, že obsahuje více než 100 druhů vitaminů, minerálů, doplněn ve vodě rozpustník V10, šťávo z vojtěžky a bioflavonoidy, to ani neznám. A poslední věc, tady mám teda, jako musím já říct konkrétně největší radost, je tohle to nějaký Arctic Root. A to jsou teda normálně jako prášky a ten teda je účinný proti stresu, je to dobrý na fyzickou námahu, je tam teda jako rozchodnice růžová, která na tohle to je prej jako dobrá. A tady ještě teda píšou, že to zvyšuje soustředěnost, podporuje dobrou náladu, pomáhá adaptaci na stres, pomáhá fungování oběhového systému, zvyšuje okysličování buněk. Já nevím, co tady všechno tady toho je, podívejte, hrozně moc věcí jako tady fakt jako píšou. Takže jak říkám, klidně koukněte, ale já vám chci k tomu jenom něco říct ještě. Jenom jsem chtěla říct k tomuhle, k těm tabletám. Já jsem i do té firmy psala, ono berete jednu tabletu denně a tady je teda 40 těch kapslí. Já jsem jim psala, jakože za jak dlouho můžu třeba pocítit nějaký rozdíl. Protože říkám, beru to asi 3 týdny, tak nějak už jsem jako dobrala jedno to platíčko a teď začínám to druhý. A právě jsem se tam ptala, jako za jak dlouho poznám nějaký rozdíl. A oni mi teda psali, že je to třeba od prvního měsíce, už se může začít poznat rozdíl, někdo může třeba samozřejmě za 3 měsíce. Každý tělo reaguje jinak, já si myslím, že je to tak jako ze všim. A musím říct, že tím, jak jako asi jsem toho nikdy moc nebrala ani jako prášky a takhle, to moje tělo je takový jako vyčištěný. Tak je mi jedno, jestli to je placebo nebo ne, ale já prostě opravdu můžu říct, že už po 2 týdnech jsem se cítila mnohem líp. Já jsem to už řešila předtím několik týdnů, že jsem i vám jsem se svěřovala, že mám občas takový jako blbý nálady, jako nechci říct až jako deprese, to nejsou, spíš takový ty lehčí depky. Já jsem to spojovala furt nějak s počasím, ale jako i když bylo hezky, tak prostě nějak se mě to drželo, měla jsem nějaký prostě splíny. Musím říct, že jsem koukala i nějak jako na internet, nějaký typy rady a dočetla jsem se teda, že docela hodně mám, jinak to takhle na mateřský má. Někdo mi psal, jestli nemám nějaký ten syndrom vyhoření nebo tak, to vůbec ne. Prostě jsem jenom cítila, že moje tělo je nějaký úplně takový jako vyšťavený, úplně tak jako mimo. Fakt takový, prostě fakt jako splíny jsem měla, fakt jsem měla takový nahoru dolů hrozně. No a beru to teda opravdu asi 3 týdny a úplně jako cítím, že ten fyzický i psychický můj stav se mnohem zlepšil. Tak jsem právě psala, jestli to je reálný, tak paní psala, že to může být, že opravdu každý tělo jako reaguje jinak. Ale tohle to teda jako maminky za mě můžu 100% jako doporučit. Nedáte nic za to, když to zkusíte, jestli máte fakt takovýhle jakoby problémy a vím, že když jsem se s tím jako svěřila vám, tak hodně z vás mi docela psalo, že máte podobný tyhle ty stavy. Takže opravdu bych za mě můžu tady to jako doporučit a zkuste to, protože fakt se cítím mnohem líp, je to až neskutečný. Úplně jsem tomu jako nechtěla věřit, protože právě nedávno, asi je to týden, co jsem říkala manželovi, tyjo, že poslední dobou se cítím nějak prostě jako líp. Jak ta psychika, že mám takový lepší nálady, nevstanu a nemám takovou tu jako ježišmarja, jo. Že teď jsem to fakt tak jako docela měla a právě říkám, tyjo, z čeho to může jako bejt, no a pak mě to jako nenapadlo, až on pak jako řekl, že to fakt nemůže být jako z toho, že to tam právě i píšou, že je to na to, říkám, tyjo, tak to mě jako nenapadlo, ale nic jiného jsem jako nezměnilo, takže bych to k tomu i docela jako přiložila, tady tyhle ty účinky moje. No, takže to je jenom tak jako,
věci máte s tím problém, tak za to nic nedáte, a když to nevyzkoušíte. No. No tak jo, tak já jsem tady vám, myslím, že dost si pokecala s váma a jdu za nima teda ještě vedle a věnovat si jim. No, tak já jsem tady teď dostala tyhle dvě nádhery, protože chtějí spinkat a Aurinka tu viděla ty bonbonky její, který dostává právě jeden denně a dneska ještě neměla, tak aspoň vám ho můžu ukázat. Takhle to vypadá, je to fakt takový měkoučky, to zaostří, takhle, tak na. Bonbon tvoje, veď, to je vitamínek. Je dobrý? Je to mňamka? Je to mňamka? No a jak říkám, takhle mi teda holky spinkají, takže už teda dneska spali, tak nevím, jestli teda s tím počasím. Věci jsou unavený. No, a holky, jak já tady otevřu okno, teda okno, dveře, aby jsme to tady trošku provětrali. Jo, a u nás začíná už pršet. Nevím, jestli to je vidět, ale ona začíná pršet konečně. No, tak jo, tak já jim právě zkusím teda přečíst pohádku a uvidíme, jestli budou spinkat. No, tak momentálně máme 8:45 a kamarád tady nakonec bude spát až do zítra. A oni teď šli teda spolu vedle a holky budou spát za chviličku už. A ach jo. Nám hrozně blbne počítač a vypl se mi teď prohlížet, kdy jsem měla otevřený nějaký okno, co jsem vám chtěla ukázat. No, nevadí, tak znova. Ach jo, no každopádně kamarád tady teda bude spát do zítra. A takže tam jsou vedle, oni se chtějí pustit nějaký seriál, který mě nezajímá, tak toho využijou a u toho holky stejně jakoby usnou. Už jsou nějaký obě znavený tím vedrama, ty jako vedra jsou fakt jako hustý, ještě speciálně dneska. Nevím, jak bylo u vás, ale tady teda to je fakt otřesný, jako úplně hrozně otřesný. Jo, tak už jsem to nešla, protože mi chodí hrozně moc zpráv o tom, co má Aurinka za šaty. Myslím si, že je měla i tady v tom ve čtvrtek v tady tom vlogu. Já vám sem když tak hodím fotku těch šatiček. Teď má Aura hodně často na sobě, protože jsou asi z těch šatiček a celkově asi z toho oblečení, co máme z toho Brumly, jsou moje i nejoblíbenější, ale je hlavně i Aury nejoblíbenější. A jsou fakt krásný. Já jsem se je snažila jako dohledat, protože jste se mě na ně hrozně ptali. To je jediná nevýhoda u toho Brumly, je to jakoby sekáček, to znamená, že tam věc tam je vždycky jenom jednou. Ale našla jsem je pro vás ve svých objednávkách, tak jsem vám jenom chtěla je ukázat, abyste si třeba mohli poznačit značku nebo něco, co by vás třeba tam mohlo zaujmout a třeba byste si našli podobný. No a jedná se teda o tyhle ty šatičky. A Aurinka teda má 92 a už jsou i hodněkrát sušičkovaný i praný a drží jako hezky. Je to teda značka Mothercare. Popravdě já ji vůbec neznám, tu značku. Takže vůbec jsem jako netušila, jak to bude nebo nebude sedět, ale fakt je to super. Možná jí jsou o trošku delší, což vůbec nevadí. A je to teda 100% bavlna, je to fakt hrozně příjemný. Prosím vás, vyšly na 96 korun a fakt jsou jako úplně prostě jak nový, jako fakt byste tam nepoznali, že nejsou nový. Tak jako do stovky se tam podle mě dá najít úplně milion věcí. Co hodně teď využívám, je ta rezervace. Ono tam vlastně máte 15 dní rezervace a po tu dobu si tam můžete nahazovat další věci, takže vždycky se můžete dostat před těch 1500 a pak už máte dopravu zdarma. A já jsem se tam právě minule i dneska dala pár věcí. A tady taky 119, to je tričko pro manžela, tak ten taky chtěl zkusit něco, tak jsem zvědavá. Pak já jsem se tam hodila tílko a mikču, jako 71 za tílko a 95 za mikču, tak to jsem zvědavá, jak mi to bude sedět. A hodila jsem tam nějaký další věci holkám, jako ty šaty teďkon hodně jedeme. Takže hlavně jsem teda minulou objednávku objednávala víc šatiček pro Auru, ale tím, jak nějaký byly menší, tak jsou spíš maxince. Takže jsem teď vzala Aurince víc šatiček a vzala jsem nějakou i velikost 98. S tím, že pro jistotu, ať jí to je klidně i trošku větší. A tady opět teda ty ceny, jako tady jsou jedny teda značka George, to neznám taky, za 116, tady Next, jako šatičky z Nextu za 129. A je takovýhle krásný, tak jsem na ně zvědavá. Určitě vám to pak zase ukážu, až to dorazí. Ale jako ty ceny opravdu, jako já jsem z toho úplně nadšená. A jo, a vzala jsem tam obou holkám ještě další plavky a nějaký jako různý takovýhle krásný věcičky, no moc se na to těším. Ještě jsem to neodklikla, zatím tam mám 1556, ale mám tam furt načtenou tu dopravu, ještě se to neznížilo, takže furt ještě musím něco málo tam hodit. No takže to, jak jsem to vlastně jako neznala a tak,
tak teď na tom teda docela hodně ujíždím, tak tam koukám, že jo, myslím, že pondělí čtvrtek tam jsou každý pondělí a čtvrtek tam jsou nový vklady, takže to já vždycky jako koukám, co tam je, vždycky tam sem tam něco hodím. A už to mi několik z vás psalo, že děkujete za tip, že jste to třeba vůbec neznali a taky objednáváte. Už jste mi posílali, co tam třeba o tamtoť máte a fakt já jsem z toho hrozně nadšená. Jak s tou kvalitou, tak z těch cen, jako, jak jsem ještě prostě zvyklá kupovat. Teď už teda kupujeme třeba i Pepko a tak, ale dřív jsme že ho kupovali hodně jako hlavně HM-ko a no, i ten Lindex a tak je to takový fakt jako velký rozdíl, hlavně ty značky tady najdete taky, ale za no, co, ani poloviční, spíš tak čtvrteční cenu, no, takže to je jenom, že jsem chtěla říct, že teď tady právě zase koukám na nějaký věci a hlavně ty šatičky jsem vám chtěla ukázat, protože ty vás jako snad pokaždý, když je přidám, tak mě přijde zpráva, odkud jsou a kolik stály a kde jsem to vzala a tak, takže snad to říkám tady hromadně, že no, jinak musím zahřít, že já tady takhle jako sedím, mám tady větrák, ale dneska je to speciálně, já jsem byla dneska asi třikrát ve sprši a už jsem se úplně jako já mastná. To je tak nepříjemný, to je fakt tak nepříjemný. Ale aspoň, že máme ten větrák, jako bez něho by jsem asi umřela. No, Kriste pane. Jinak tady teď ještě koukám na nějaký další věci. Koukám tady na myčku. Protože to je věc, čeho jsme fakt jako hotoví z toho, že nemáme tu myčku. Já vím, že pro někoho možná to jako je zbytečnost, ale fakt to ono se to vlastně zdá, toho nádobí je prostě, když jsme to hodně omezili a toho nádobí máme fakt málo, tak stejně prostě se, pokud se to neumije každý večer, tak se to prostě začne hromadit a je to nekonečný. Takže to fakt teď koukáme na tu myčku a jinak teda máme ještě takovou jednu novinku, ale tu si nechám na nějaký další video, protože ještě to nechci úplně takhle říkat do světa. Takže to se máte na co těšit, to slibuju, máte se na co těšit. No, takže já se asi pro dnešek loučím, jdu se tady ještě kouknu na nějaký ty věci. A uvidíme se zítra. Tak krásnou neděli přejeme. U nás to není úplně, nebo takhle, teď je to moc hezký, protože holky tady spolu tak jako dovádějí. Dělky. Ale noc byla jako hrozná. Já jsem šla klasicky spát až... Dobrý? Já jsem šla spát klasicky až později. A už další dulička ještě? Ne, či tak já ji hodám. Počkej. Tak. No a spala jsem, a to ještě ne teda v kuse, asi 2 hodiny. Protože Aurinka byla nějaká hrozně horká a snažila jsem se to jako nějak nevnímat, protože je přece jen jako měřila jsem ji, neměla jako ještě teplotu. Ano, jsi tam i ty? Neměla ještě teplotu nějakou chvíli, ale pak hrozně plakala ze spaní, asi měla i ošklivý sny a pak to šla by fakt hodně horká. Takže jsem jí dávala pak právě i Paralen SOS, protože pak už měla 38. Pak jsme to ještě srážili i ve sprše. No a asi ve 4 jsme to tady jako vzdali a šli jsme právě vedle. A od té doby jsme teda nespali a já jsem teda hotová. A Aurinka taky, ale samozřejmě takovým tím dětským způsobem je hotová, takže vlastně má jako energie hodně, jenom je u toho občas trošku protivnější, no. No na mě ne. Ahoj. Hoška. Unavená. Nejsi unavená. No, takže já už bych tady klidně jako zalehla, protože popravdě ani nevím, kolik máme teď hodin. A to snažím tam proti světlu nepoznám. My máme takový ty hodiny, co je vidět jenom ve tmě. Nevím, třeba 11:30 může být podle mě, možná 10. Ano, lásko. A hřebínek. No, super. No a jsem dneska plánovala, jak byl hrozně akční, jak tady spolu poklidíme a bohu, co ještě nevím ani. A hlavně jsme dneska chtěli natáčet konečně tu večerní rutinu, aby vám mohla ve středu vyjít. Ale teda uvidím během dne, ale momentálně jsem teda vyřízená úplně neskutečně. A vůbec nevím, jestli mi pomůže nějaká třeba hoďka a půl, když si zdřímu tady pak v Maxi za chvilku. Protože se mi hlavně to ještě víc nepoložilo. No tak uvidím.
Ty jo, fakt jsem hotová. Kam jdete, paní? Máte nákup? Máte nákup? Tam mám Katerička. Kupuješ vám co oblečení? Jinak ano, to, co vidíte za aurinkou, je horda. Asi jsou, myslím, že to jsou 3 sušičky, co jsem včera tam jenom dala a nesložila. Takže dneska to ještě budu projíždět sušičkou, aby to bylo v pohodě a pak to poskládám. Jenom právě to jsem chtěla dneska udělat, hrozně jsem se na to jako i těšila, já mě to jako hrozně baví. Ano, miláčku, spadlo to. Ale nějak jsem se k tomu nedostala, takže dneska budu muset prostě. Ano, lásko. Ano, miláčku, nakupuješ? Tady to tady dělá, co? Tady ta potvora, která by měla spinkat už za chvilku, co? Nejde to. Ta zase spala jako nádherně, naopak. Oprtí se hře, viď? No jinak teďka šel doprovodit právě kamaráda na vlak, takže za chvilku přijde a prosila jsem ho, jestli by mi někdo nekoupil jenom nějaký koblihu nebo donut a třeba plechovku koli, abych se trošičku zmátla. Teď jsem rozmazaná. Tak abych se trošku zmátořila. Protože jsem fakt úplně jako hotová. Ale jsem ráda, že Aurince je očividně jako líp, nebo i dobře. Ano, od té doby už fakt jako byla v pohodě, nebo je v pohodě, takže já vůbec nevím, co to jako bylo. Vůbec netuším. Jinak jsem zkusila pustit Ledový království. Já jsem to viděla asi jenom jednou a to hodně přerušovaně. Ale nezajímá jí to. Myslela jsem si, že třeba jako jí udulám, že si lehneme a koukneme se na pohádku. Ne, stále ne. Ale musím říct, že se na období, až to jako začne takhle řešit a začne se jí třeba i něco líbit, aspoň přesně takhle jsem tam, že si lehneme, něco si podíváme, já si třeba odpočinu, tak se na to těším, ale zatím teda u nás teda to neprošlo. No. Jinak tady ty kostičky, jak jsem vám ukazovala, už je to další dobu, tak ty teda u nás furt jedou, akorát teda Auri takhle to umí asi každý mimino to tam dát. Musí si na to předsedat tohle, že jo? A dá to sem? Sem to musíš dát přece. Tak, a pak to musíš vyklopit, viď? Tak, a nebo pak ještě sem? Tak. A taky to vyklopit. No ty to umíš, ty jenom si šla na hlej. Aby se nám někdo rozčiluje. Kde si nám to rozčiluje? Kde si nám to rozčiluje? No, ale jinak já jsem koukala, že včera jsem se vám tady hodně rozpovídala. Za prvé o té aplikace a za druhé i o těch doplňkách stravy. A takže ten vlog bude asi i z toho čtvrtka, jsme byli tím vláčkem, asi to bude docela dlouhý. Takže já to asi pro dnešek ukončím, protože jak říkám, dneska asi nebudu úplně fresh. Něco bych jako asi natočila, ale asi by to nebylo jako nic extra zajímavého nebo něco, co jste u nás ještě jako neviděli. Takže pro dnešek to asi ukončuju. S tím, že teďkon vlastně máme neděli, zítra bych to chtěla vydat, klasický víkendový vlog. A v úterý máme to vyhlášení, máme vlogerky roku. Já teda ještě to nevím úplně na 100%, že tam půjdu, ale na 92% jo, protože já teď ještě řeším jako hlídání. Jsou tam nějaké jako problémy. Každopádně teda, ano lásko, jdi to tam, no. Každopádně teda pokud tam půjdu, což jako nejspíš jo, tak bych vám z toho samozřejmě chtěla natáčet vlog, který by byl v pátek online, a nebo ve středu. To uvidím, protože já jsem chtěla ve středu vydávat nějakou tu večerní rutinu, jenomže já jsem ji chtěla dneska natáčet. A jak říkám, nejsem si jistá, jestli to dneska úplně budeme mít energii. Ano? Krabička? Tak tam hoďte kostičky. Tak. No, takže ve středu buď vyjde vlog s máma vlogerky, anebo večerní rutina. A v pátek by měl víc to druhý. No. Takže ať víte, na co se můžete těšit. Jinak teda teďkon jsem vlastně ještě v sobotu vydávala video navíc, že to bylo pondělí, středa, pátek, sobota. A budu to teď dělat v ten během toho června asi víckrát. Takže pokud ještě u nás nemáte zatržený odběr, tak si ho klidně zatrhněte. A hlavně i ten zvoneček vedle toho, ať se vám to ozve, když vydám třeba video nějaký navíc a nemusíte ten můj kanál úplně jakoby hlídat, ono se vám to připomene samo. No, tak to jsem vám jenom ještě chtěla říct.
A já se teda budu konečně loučit. Tak jo, mějte se krásně a u dalšího videa se těším. Ahoj. Ahoj. Čau. A pošli pusu. Jsi kulka.